To víte taky někteří, že připravujeme ten muzikál o Ježíšovi. Který je vlastně složený vlastně z lidové tvorby, ale k tomu se ještě dostaneme. Já bych vám rád představil představitele té hlavní titulní role, který není nikdo jiný než Miroslav Holubec u nás v souboru, který může Ježíše hrát. Není to jenom tím, že jsou si podobní vizuálně. Je to ještě mnohem hlubší důvod, proč Miroslav Holubec byl vybrán ke stvárnění této role. Protože my vám teď prozradíme další styčné body v osudech těchto dvou mužů. Ježíše Krista a Miroslava Holubce. Já nevím, čím by si chtěl začít. Pojďme si to poslouchat, je to úplně neuvěřitelné. Já, když jsem to zjistil, když jsme se o tom s Mírou bavili poprvé, tak mě úplně mrazilo v zádech. A nemůžu se toho zbavit doteď, jo. Vždycky, když vidím Míru, úplně... Když si vzpomenu tady na to, že... No, řekni jenom tak na látku jednu věc. Tak my, když jsme se o tom bavili vlastně, tak jako první vlastně tobě asi nejmakičtější přišlo, no. Že jsme ve stejném znamení, vlastně my jsme kozorozy o tom. To on je, já jsem tady, pravda, až v lednu 12. a ještě pořád to je kozoro. To nemej, pořád to je kozoro. A on je 24. prosince. A další třeba, že pocházíme vlastně jako oba, dá se říct, z maloměsta, protože nevím, jak Betlem tenkrát, ale co do počtu obyvatel, tak je asi nic moc. No, ten Jablonec, to je vlastně jeden z největších okresů. Všimněte si, Ježíš, Betlem, Míra. No. To je to maloměsto právě. No. No, ale to není, to, počkejte, to není všechno, vy se smějete, ale to vám stvrdne usmě. No, další je, že třeba vlastně, jako co se zaměstnání, no povolání týče vlastně, no. On byl vlastně tesař, truhlář, že jo, ty stoly a dveře a takovýhle. Já jsem se učil vlastně v podstatě uměleckým truhlářem, nebo mám specializaci klavírník. To už je vlastně něco, že to je jenom pár lidí v republice. Ale zase nemůže nikdo po něm chtít, aby byl klavírník tenkrát, že? Protože tenkrát se moc neopravovali ta pianina klavíry, takže on byl pouze druhlář. Nicméně jako ten základ řemeslný je stejný a vlastně dá se říct, že oba jsme toho nechali, oba se jako věnujeme entertainmentu. Další, co tam bylo, třeba z rodiny něco, že co máme vlastně společného. Jako v životě. No, že vlastně oba, dá se říct, že jsme nepoznali vlastně svého dědečka jednoho. Já teda ze strany maminky, protože zemřel dřív, než já jsem se narodil, a on nepoznal vlastně dědečka z otcovy strany. Tedy je toho vlastního otce, myslím. No, a další jsi říkal zážitek jeden, no, zasekli trošku, to byla taková příhoda. My jsme vlastně dodržovali vždycky tradice a chodívali jsme na koledu, že jo, s tatínkem, já jsem byl ještě chlapec. A jednou se nám také stalo, že jsme přišli vlastně s těma pomláskama takhle k nějakém k tetě, vlastně na lidi, ty sestřenice a takhle, tak jsme vlastně tou pomlásku jako vyplatili, že jo. A teď jsme tam jako čekali, až přinesou tu nadílku nebo tu výslužku, vlastně vajíčka, čokoládu nějakou, tatínek na něco. A to je jedno. A teď přišli tam další koledníci a jeden z těch koledníků, to byl takový starší chlapec, tak tam prostě s tou pomlásku a najednou si mě všim a začal mě jako tu pomlásku vyplácet mě. Jako tebe? Jako mě jako chlapce mě začal vyplácet. Což jako pro mě, no já jsem byl v rizikovém věku, měl bylo 12 let tenkrát. A já jsem najednou prostě jako, to znamenalo určitou jako nejistotu v tom životě. Já jsem vlastně nemohl, že? Nemohl. Ty jsi vypadal mnohem mužněji než teď. Takže on prostě jako, a já jsem nevěděl, a co, tak jako čím to je, jeho chyba, no moje chyba, dělám něco špatně, jako jsem holka, no prostě jako, pak jsem se s tím vypořádal někdy. Postupem času, ale jako do dneška to vlastně cítím jako jedno z největších traumat, vlastně, které mám. To je vlastně taky máme společného, že oba máme raději Vánoce než Velikonoce. Čili to jsou nepopiratelné styční body, těch osobní, jako osobností, až bych se nebál. Takže vlastně pro roli toho mesiáše, že jo, vlastně seš... No, ještě mě napadlo, jak jsme se bavili o tom, že pokud je to pravda, no. A já jsem váš příští mesiáš. No to není pochyb, to je jasné, to jsou jasné důkazy, které jsme předložili. Tak si budete...
někdy v budoucnosti na Vánoce 12. ledna doma stavět malé jablonce nad ní. Možná už začnete pomalu vyřezávat. Nicméně teď jsme objasnili, proč ty hraješ roli Ježíše. Já už jsem předeslal, že je to inspirováno lidovou hudbou, lidovou písní, které jsme přeměnili v takovém jaksi stručném mírném aranži do árií. Ale lidé ani nedopají. Tak aby se mám hlasem. Ale to tak dobře mi to udělal zázrak. No, poznáváte melodii jedné z nejrozšířenějších koled. Happy birthday to you. Já jsem to vzal schválně tuhletu melodii vlastně, protože ta se hodí nejvíc na Vánoce, protože ty Vánoce, já to beru jako oslavu narozenin vlastně Ježíše Pána. No, takže nicméně, proto happy... udělá to tady krásnou atmosféru. Teďka Míra vám zaspívá ze doprovodu Martina Kadlece takovou kompilaci, takové medly z těch árií muzikálových, které zpívá jako Ježíš Kristus. Jsou to vlastně teda ty písničky, které vyprávějí ten příběh Ježíše, ale jako opravdu v té ich formě, to uslyšíte, tak možná asi to tady půjdeš na to. Proč jsi tam dělal pro mě takhle? Ano, pojď tady k ohni. Mám pár ukázek takových kratších, nebudeme celý tady třeba pojď. Jak jsem krásné nevyňátko, prostřed bídy nebo žádko, přede mnou padáte, dáry své dáváte. Ty mi neseš veselého beránka ze stáda svého, s ním si budu hráti, lidě žertovati. A co vy mi nuzní dáte, darovati, co nemáte, vy mi zadu dáte, písně zaspíváte. Ty bys rád vedle mě, ke mně, malé mě. Máš doma křebeličku a pěknou žežuličku, tak tu mi přineseš. Bude žežulička vyrážet mě. Lavičky mojí se dávat, líbe z mě mi bude kukávat. Kut, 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 zdravku jdu já. Narodil jsem se, veselte se. Z růžek vítek vyjde se pak, radujte se. Života čistého.